Tohle video nebude žádný zpátky do minulosti ani nic podobného. Tohle video totiž bude taková menší challenge. A to ta, že celou hru budu muset hrát jako John Wick. No a pravidla jsou následující. Musím začít s M4, kdy můžu vystřílet maximálně jeden zásobník. Ale pozor, ten jeden zásobník může být maximálně o velikosti 45 nábojů. To pak navazuje na pravidlo číslo 2. Jakmile vystřílem M-ku, musím si přepnout na zbraň 9mm Demon, což je pistolka sekundárka, kde můžu vystřílet maximálně dva zásobníky. Během tohohle, jakmile vystřílem dva zásobníky, nastává pravidlo číslo 3. A to, že si můžu vzít zbraň ze země, ale tam musím dostřílet jenom zbývající náboje, které ta zbraň má, a pak si můžu vzít další zbraň ze země a tu zase dostřílet a tak dále. No a bonus k tomu budu mít ještě throwing knife. No a na konci tohle videa jednak si ukážeme, jak moc se mi s tím dařilo. No a za druhý, taky vyzvu i pár dalších lidí, abych v této challenge nebyl sám. Tak jdeme na to. Tak, hra na mapě Farm 18, což si myslím, že je úplně perfektní mapa pro naše účely. Ty umři. M-ku jsem nastavoval se 45 roundovým zásobníkem. Takže by to mělo trošku stačit. OK. Takže 8 posledních nábojů. MC a pak musíme přepnout na pistolky. OK, tak ten umřel hodně rychle. Já nevím, kde jsou. Zdarujem. Nazdar. Já mám akimbal, jsem úplně nechtěl, nevadí. Tak pojď. Kus. Tak máme aspoň UAVčko. Tím líp. Tak. Super. Možná by to chtělo tlumič, že já jsem se snažil zároveň tu M-ku nastavit tak, aby co nejlíp odpovídala filmový verzi M-ky, co měl John Wick, takže žádný tlumič. Skoupa, která jde vlastně naměřovat jako z boku, jako měl John Wick ve filmu, že tak tu klásu budete mít hned na začátku videa, i teď vám jsem ho tím, abyste viděli, s čím přesně hraju, abyste si již tak ten challenge mohli sami vyzkoušet, a ještě tak mi do komentářů můžete napsat, kolik killů se nám s tím povedlo dát. Já budu hrát jenom 3 hry, což jsem taky trošku zapomněl zmínit, že vlastně to skóre bude ze 3 her. Tak, já bych se rád dostal k tomu, že vystřílím aspoň ty pistolky, abych měl nějakou zbraň ze země. Lagy? Aha, dobrý. Bomba. Tak to je fajn. No, takže takhle nějak jako to vypadá, no. Dobře. Pokud by se vám náhodou líbilo tohleto video a chtěli byste vidět nějakou další zajímavou challenge, třeba jako že budu hrát jenom se zbraněma ze země, nebo že budu hrát jenom se sniperkou, nebo cokoliv, nebo že po každém killu, já nevím, musím někoho zabít throwing knifem, třeba něco takového prostě. Zároveň jsem tu M-ku nastavoval tak, aby co nejvíc odpovídala MC z filmu John Wick 4, pistolka to samý, aby to nejlíp odpovídalo. Co se týče killstreaků, tak vlastně nemůžu mít žádný lethal killstreaky, takže žádný sentrygany, helikoptéry, nic podobného, tam je týpek, tam nejdu. Takže jenom UAVčka, counter UAVčka, EMPčka, advanced UAVčka, radary a podobně. Já mám takový pocit, ty vole, že to úplně jako easy nebude tohleto. Protože ten tým jaksi proti mě trošku něco dělá a moji tým je jaksi tak trošku jako vůbec, no, takže jako asi to úplně nevyhrajem tady tu hru Dominationu. Já zároveň si musím být hrozně přesný, protože nemůžu moc jako prefirovat a dělat kraviny, protože fakt mám jenom jeden zásobník z TMC. A jestli chci, aby mi to co nejrychleji vydrželo, což vlastně ani moc nechci, protože ta MK není jako postavená vůbec dobře. Ale abych nějakým způsobem plnil ten challenge, tak chci co nejvíc hrát s tou M-kou. Prohráli jsme, jak nečekané. Takže jeden. Druhej. Tak, půjde odsud. Pojď, pojď. Kam až jdeš? Tak, díky.
UAVčko. Já teď úplně nevím, kde chci být, ale asi budu tady. Asi budu tady. Jo jo, budu se trošku čekat, až oni vyběhnou z pozarohu. Protože jinak je úplně nemá moc cenu challengeovat. 1v1. Pistolkama. Váš Akimbo. Ne, a on je tam další kavaj. Jako v podstatě, abych tu challenge měl co nejlehčí, tak mi teoreticky stačí chválně vystřílet co nejvíc jako ran mimo a střílet takhle akimama na dálku, abych si pak mohl vzít něčí zbraň a s tou jako hrát normálně. Teoreticky to jako taky jde, ale to úplně není cíl tohohle videa. Já úplně nevím, co má být cíl tohohle videa, má to být jenom for fun, ale vidíme, že třeba mi to nějak extra půjde, anebo taky ne. Já už, vezmu si zbraň, protože na tohleto už mi nestačí náboje. Jedenáct. A beru si tvojí zbraň, díky. Tak. Umři. Díky. Tak, díky. Tak. A všichni půjdou odsud. To je úplně jasný. Úplně jasný. Úplně. Úplně. Nebo taky ne, dobře. Tak. Díky. Tady to bude s těma pistolkama hodně nebezpečný. A nebo taky ne, dobře. Každopádně, pokud vás tyhle challenge baví, tak nezapomeňte hlavně dát odběr tady na ten kanál a like tady na to video, abych dělal třeba challenge, kde budu hrát jenom se zbraněma ze země, že musím se svým zbraní dát jeden kill, po každém killu si vyměnit zbraň, nebo něco podobného, tak určitě nezapomeňte dát odběr, abyste o tyhle videa nepřišli. A uvidíme, třeba mi to půjde stejně jako tady ta challenge. Co mě tady na ty challenge docela s***e, nebo spíš tady na té hře, že máme furt vymraženou mapu, nebo prostě nevidíme mapu. To je úplně top. Tak pojď, no tak. Díky. Wow, tak vás tady není málo a furt tam bude zalezlej. To bylo hodně těsný tohle. Nic, musím si vzít tohleto. Tože nic jiného. Tu není. A vyhráli jsme, OK. Aspoň něco. Tak jo, Tokio nemám vůbec rád upřímně, ale nějak se s tím hold poperu. Jakože takže ten týpek umře a všichni spolu s ním, takže jo, to nějak šlo. OK, double kill. Tak, dělám taky trochu menší změnu. Dokud používám akimbo pistolky, tak budu mít vlastně jenom jeden zásobník v každý tý pistolce, což odpovídá vlastně dvěma zásobníkům v jedné pistolce, logicky. Takže budu jenom to používat a pak budu muset si vzít nějakou jinou zbraň. Ale na hardpoint úplně nebudu, protože tady je to velice, velice nebezpečné. Jo, tak ale doufejme, že nezabiju někoho se sniperkou, protože to by nebylo dobrý. Counter UAVčko taky vůbec není dobrý. Tak, já jim to zkusím nějak oběhnout trošku ze spawnu. Někdo, kdo by na tom hardpointu ležel. Trefím to? Jo, trefím, next one. Tak, zabrali jsme dokonce hardpoint, nevěřím. Tak. Kousek nábojů mi chybí. Pravděpodobně zabiju jedno a musím si vzít jeho zbraň. Jak takhle? Teď se musím použít jenom jeden zásobník.
nemůžu víc. Takže použít jeden zásobník, vzít si zbraně tady týpka a zase jeden zásobník, nebo spíš dostřílet to, co on tam má. Advanced UAVčko. Dobrý. Lebo je trošku těžší. Tak, ty mi... Počkej. Tak se vezmu tohle, protože ten týpek měl tu samozřejmě, co jsem měl, takže takhle vzal náboje, to není ten efekt. Counter UAVčko nechci. Sakra, on měl tu samou zbraň. Goddammit, OK. Tak mi dej renety teda, tím pádem. Mhm, OK, tak to jsem už nedal, to už jsem nedal, to jsem neměl šanci dát. Ale dobrý, takže takhle nějak prostě ten challenge vypadá, takhle nějak by to mělo fungovat. Dostřílím M-ku, jdu na pistolky, jakmile dostřílím pistolky, quad feet, let's go. Tak si beru zbraně ze mě. Takže tohleto je přesně ono, takhle nějak to vypadá, takhle nějak bych potřeboval, aby mi to šlo celou hru. Pěkný hry. Oh shit, 8 nábojů. Ale stejně jsem to dal UAVčko, hoši, let's go. Jdeme. Máme šanci to ještě vyhrát, no poměrně dost velkou, takže bylo by velice divné, kdyby jsme to nevyhráli, ale já se nějak musím držet trošku ve větší vzdálenosti tady od chlapců, protože mám jenom pistolky, ale i tak dávej poměrně neskutečně. Takže týpek je nade mnou, týpek je tady z boku. Tak, já si to oběhnu, nebo taky ne, protože tam bude. OK, tak teď to bude hodně divoký, protože teď mi tady půjdou dva. Jo. Tak si tu nesnipej, díky. Nás nábojí jenom, OK, to není dobrý. Já v podstatě hraju takový gun game, trošku menší. Takový custom gun game. Gun game by John Wick. To je přesně to, co já hraju. A my tady máme hardpoint, OK. Dozad mi půjde. Jo, je jich tady hodně. Umři. 10 nábojů. Na to, že to kill nemám rád, tak mi to poměrně jde, což značí jenom jedno, že to je prostě dobrá lobby. What? 5. Yes, ale dal mě z boku stejně. Tak, double kill. Nice. Už tady bude fakt hodně, tady fakt bude hodně. A já zdrhám, protože tohle to nedávám. Bacha, uhni! Yes. Jdou tady podle mě. Určitě. Takhle nápadně trošku počkám a... trošku je vykempím. Díky. Teammate, nevím, co tam dělal, že ho tak naháněl. Ale OK. Shit. Není dobrý. 10 nábojů tady od té zbraní. Tak. Dej mi tvojí zbraň. Advanced UAVčko zase. OK, let's go. Let's go. Triple kill pěkný, nahrávám. Tak je to dobrý. UAVčko ještě šoupnem. Protože kulomet, takže to mi vydrží poměrně docela dost dlouho. OK, já nebo umřu. Tak odprohodím site, díky. Takže takhle. Takhle. Mám ještě kolik, 9 nábojů. Takhle, dobrý, a hned na pistolky. UAVčko, counter UAVčko, poběžte rychle na ten hardpoint. OK, tady jich bude hodně. Knife, na tebe. Já jsem nikoho neviděl a oni mě z nějakého důvodu, jo. To se mi nelíbí. My úplně ten hardpoint zabírat už úplně nemusíme. Máme docela dost bodů, pravděpodobně to vyhrajeme, i když jsme nechtěli. Ale naše týmy to stejně, myslím si, že zabírou, takže já pokusím se nabrat ještě co nejvíc killů pistolkama.
Tak, obrácení spawny. Tak pojďte. Na hardpointu, čus, sem tak si nech. Pět nábojů. Tak jako můžu to zkusit risknout. A musím se trefit všema. A nebo musí být nahitovaný, jedno z toho. Tak, trefil jsem se všema. Nice one. A teď rychle k hardpointu. A ještě zabít někoho pistolkama. Ne, nezabíjte to. OK. 57 killů tímhle tím stylem. Tímhle tím challenge. 57 fragů. Hrajem OK. 10v10, takže těch hráčů je tam daleko víc. Ale 57 fragů čistě John Wick stylem. 57-10, 5,7 KD, řekl bych, že celkem dobrý. 2x20 UAVčko, takhle nějak bych si představoval, aby ta hra vypadala pořád a ty lobby vypadaly furt, ale to se nestane. A to je tak nějak všechno pro tuto challenge. Upřímně jsem si myslel, že to bude daleko snažší. A jak jste mohli vidět, není. Jako ta MK nic moc nedělá, ta MK je fakt jako na nic oproti ostatním zbraním. A ty pistolky taky, bůh ví jak silný, tak opravdu nejsou. Každopádně, jak jsem slíbil na začátku, tak jako dalšího, který by měl zkusit tuhletu challenge, tak vyzývám Flygana a Adisbaka. Melchare, já vím, že už na YouTube nenatáčíš, ale mohl bys udělat aspoň takovýhle menší nostalgický video pro své fanoušky, který si ještě pamatujou, když si začal random classy z Modern Warfare 3. Myslím si, že tohoto by bylo celkem něco pro tebe. No a Adisbaku, u tebe doufám, že se ukážeš aspoň trošku s jinýma zbraněma, než jsou mety, a že nám taky ukážeš, že umíš hrát něčím jiným. Tohle je aspoň taková menší příležitost ukázat, že umíš hrát taky s něčím jiným než s metama, což věřím, že umíš, tak tady aspoň máš šanci to dokázat. Já doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, odběr, když tak si challenge vyzkoušíte a napište mi nějaký vaše nejvyšší score, který jste s tím dali, a já se sama loučím u toho videa. Mějte se krásně a zatím čus.